Program vzpomínkových akcí, které připomněly 150. výročí bitvy u Hradce Králové, byl obsáhlý a velmi rozmanitý. Do lokality Hradecko přilákal tisíce lidí. Odhalení pomníku jezdecké strážky u Střezetic pomyslně odstartovalo nabitý program. Pomník bude veřejnosti připomínat střet 11 tisíc jezdců pruské a rakouské armády, při němž za půl hodiny zahynulo 1600 vojáků a 2000 koní. V podstatě to dělal Petr Novák, akademický sochař, a to umístění, to je prostě klasický historický, ten pozemek jsme vlastnili jako komitet do první světové války, pak z toho sešlo a je to dlouhý povídání okolo toho. Já jsem rád, já jsem to už nedoufal, ale jako teďka konečně teda si myslím, že to dopadlo, že to bylo dovršené. Vzpomínky na bitvu přinesly bitevní ukázky. V bitevních scénách padla více než tuna pyrotechnického materiálu a zazněly desítky tisíc výstřelů. 150. výročí bitvy u Hradce Králové připomněla také slavnostní mše v katedrále svatého Ducha. Zádušní mši zapadlé v bitvě přijel celebrovat kardinál Dominik Duka. Tato bitva není zrovna důvodem k oslavě. Ona tato bitva byla to vlastně největší bitva na našem území v 19. století a po Verdenu asi druhá. Vůbec nebudeme li počítat napoleonské války, která přinesla obrovské ztráty a pro naši zem, která byla součástí rakousko-uherské monarchie, to byla tedy porážka. A od této bitvy se vlastně pak dostáváme až k první světové válce. A znamená to nadvládu Berlína, pruské říše nad celou střední Evropou. Takže ono to byla poměrně dost významná bitva a prohra, která měla svůj veliký dopad. Velkolepé vzpomínkové akce k 150. výročí bitvy u Hradce Králové se zúčastnili členové vojenských spolků z 9 zemí. K vidění byly nádherné uniformy, ale také 23 historických děl stovky koní. Členové vojenských spolků přiznávají, že je to láska na celý život a vlastně i životní styl. To je životní styl, to už moje žena, která je světice, protože mi toleruje tyhle ty nesmysly, tak si na to těžce zvykala, ale zvykla si. A v podstatě mi nyní na sklonku života v tom podporuje, což nechápu tedy. Narodil jsem se v Hradci Králové, jsem patriot a rodák Hradce Králového. Vyrůstal jsem na bojišti, přímo pod lesem Svíbem. První, co jsem se naučil číst, bylo Slovacům Andenken, nebo zde leží, když jsme chodili na houby do lesa Svíbu, tak tam vznikl můj zájem o historii právě prusko-rakouské války. Atraktivní záležitostí byl i pochod historických jednotek městem a diváci byli spokojeni. No, moc pěkný, teď jsem se přišla podívat na ten pochod těch vojáků. Moc hezký, teda mně se to líbí. Takže nám se to líbí velmi krásně, dobře. A my máme ještě jednu takovou vlastnost, že náš vnuk tady do tohohle se oblíká a v tom normálně bojuje. Součástí vzpomínkových akcí byly také koncerty, výstavy, trhy nebo třeba ohňostroj. Veřejnost si tak zavzpomínala na největší vojenské střetnutí na území Čech a Moravy netradičním způsobem a s velkou dávkou noblesy.